se začal, když je takhle, když tlačí hop. Celá děl kříží sám. Ne, to je olympijský vítěz Adam Wells, jsem ho včera viděl. Takže jsou to dva olympijy. To je tvůj sparing, protože jsi nejstarší věc. Jsem si nebyl, ale jo, foukal. Teď proti. Ne, jo, vzor. Druhý rozběh sledujeme čtvrtou dráhu. A Zdeněk Stromčík, který má letos zaběhnuto 10.70, tak teď se obrovským způsobem na sprintera zarychlil na 10.57, podívejme se, na vítr ten je 0.9, takže určitě Zdeněk Stromčík.